tady pozastav. Tady to. Dobrý den. Jsme u seriálu Barbie 1. Část 1. Nikolaj. Ahoj. Tak jo, jak se máš? Dobře, a co ty, kluci? No, víš, nemám na vždycky. Aha, tak to jo. A co povíš nověho? No, nic. Nudím se. A koho zase chceš? Aha, to radši nechci vědět. Tak to nic, holka. Ahoj, Nikolaj. Ahoj, lásko. Ahoj. Tak co povíš, puso? No, Ke kameře, ke kameře. no, No. víš, zase každý večer se budu nudit. Tak přijď ke mně, puso. Já? A v kolik? Třeba... Jdeme v 9 Já, to bude skvělý. a po škole, jo, puso? Tak jo, já už musím. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Česi. A co jinak, Jessie? No, já nevím. Já už musím do školy, ahoj. Jo, ahoj. O hodinu později. Na. Nikolaj, kde se tak dlouho flákáš? Nikolaj, kde se tak dlouho flákáš? Já jsem šel pomalu ze školy, mami. Proč jsi tak oblečená, mami? No, chtěla jsem si něco říct. No, já dneska budu pořádat za až 5 hodin dámskou jízdu. Budu tam až tak týden, takže žádný lampárny. Jo, mami, nejsem malej přece. Já už asi půjdu. A mami, fuj. Ukladně se. Fuj. Odjednáš v ledničce. Jo, mami. No tak čau. Ahoj. No, konečně vypadla ta symetrika. Dneska si to užijem, musím to připravit. Prosím? Čes, kámo! No čes! Ne, dneska nemůžu, dneska budu se svojí starou doma. Já sám. Dobré, ahoj. Podíváme se, co nám připravila. Fuj, samé hnus. Podíváme se, co máme v mražáku. To jo. Nic. Umyjemy si ruky. Neupekla něco dobrého? Jo, kuře! To je dobře. A já teď. Ahoj, děti. Ahoj. Kam jdeš? Já jdu k Nikolajovi. Pozvám mě dneska, víš? Aha, tak to jo. To se máš. Můžu jít s váma? Mně je to jedno. No, tak já půjdu, jo? Tak jo. Nikolaj, to jsem já. Jo, už běžím, počkej. Ahoj, puso. Ahoj, Nikolaj. Ahoj, pojďte dovnitř. Jasně. Já jsem nachystal večeři, ale jen pro dva. Já jsem nachystal, ale jenom večeři pro dva. Ježiš, to je nádhera. Doufám, že to jsem já. Jo, ale já jsem nevěděl, že přijdeš aj ty, Jessie. Jo, neměla jsem co dělat, víš. Aha. To je nádhera. A já nedostanu pusu?
No ale ty se mnou nechodíš. Ne. Aspoň na líčko. No tak dobře, na líčko z kamarádství. A na to druhé, jak mu to není líto? To zas, promiň. Co si myslíš, že to můj kluk? Aha, ty svondro jedna. Holky, dobré, no, holky, přestaňte se hádat. Víš co, prosím, že si měla by si nejraději odejít, protože tohle, skončil tenhle mejdan. Zjistil jsem, že mě chceš, ale promiň, já chci jenom jednu holku a to je Vicky. Tak Ty prosím. mě vyhazuješ? Jo, vyhazuju, protože teďka, kdyby si neuzautočil na moji holku Vicky, tak tu můžeš zůstat, ale ty si prostě zautočil na ní prostě. Já jsem chtěl mít krásný a dobrý večer mít s ní, tak prosím, běž. Jo. No, Konečně ta fundra odešla. ne svondra, spíš píně. Jo no, pojď. Nejdeme si sednout, puso má. To mě trošku zachutná. A co bychom si když tak dali pohárek spolu? Dáme mu puso. Můžu ti něco říct? Ano, a co? Strašně tě moc miluju. Já se zacítila. Nezačíná tu ti být trošku horko? No jo, počkej. Můžu si teda svlet tričko? No jasně. Já si to schudám. To je vedra. Nejdeme do bazénu? No jasně, to bude určitě zábava. Víš co? Jestli Já. mě chytíš, tak mě to můžeš duchnout. Utíkám. A vlastně! To je teploučká vodička. Aha, to je puso. Jo, nebo vylijeme bazén a mamka mi zbije. Ne. Teď já. Jak mě fajně s tebou. Puso má. Co, mamka je tam na týden? Aha. Oh. Tak to může být ten týden s tebou. Škola mě až tak nebaví, ale co? Volí mi telefon. Aha, počkám tu. Řekni nebo kašli na to. A nebo kašli vlastně na to. Tak dobře, pro tebe všechno puso. Máš krásné bradavky, puso. Jo, a ty máš krásného Jurka. Nejdeme už si lehnout? Ano, donesu ručníky. A malé. Taky velký. Stačí.
To je jedno. Tak on tě nemá málo, že? A to ale vyslyším rychleji. Já mu udělám nový účet. Taky. Já mu udělám s ním šamponka, můžu? Mám to vyvolení. Tak se Kači. A to je co? Ty frundro. No nic. Za chvilku bude